Konečně jsme tady. Wow. Pojďte, bando. Můj bože, já jsem spadla do vody. Budu sem na tenhle kámen. Tohle je vážně hrůza, já tady spadu. Ne. Au. Ne, bahno! Ne, jsem celá zabahněna. To bude studená, pomocte mi někdo. Tenhle kámen je moc kamenovatý. Au. Co tam prosím ti děláš? U toho kamene. Je to tady studený. A to tady hrozně. Nosím doma jakože na tabletu. Nebo na iPhoneu. Mým novým. A místo tady se tady čvrtám. Au. Tak si to trochu prosím tě užívej. Jak si to můžu asi užívat? Podle tebe. Až vymyslíš návod, tak mi ho řekni. Proč jsem si s sebou nic nevzala, žádný lehátko, ani nic. Pomoc mi! Zase nějaká prkotina, co? Neumím plavat. Au. Pojď ke mně tady. Je to tady super. Proč jsem tady jediný kluk? Hele, já jdu taky. Jdeme. Au. Jo, čo, kluci. Ahoj. Je. Dědičku. Co děláš? Jak se jmenuješ? Kim. Kim se jmenuju. Ty seš sestra Kiary? Jo, je to moje sestra. A co? Já si chodím, ale jinak nic. Tuta Kiara! Vy si tady asi užíváte, holky, ne? Já tady vůbec. Hele, nevšímej si ji, prosím tě, je taková vždycky. Já vím. Hele, vy jste úplně zapomněli, že jsem tady já. Proč si mě nikdo nevšímá, že jsem malý, nebo až moc roztomilej? Pojď sem vedle mě, kámo. Okej. Okay. Je, kačinky. Kačinky! Ahoj. Ty jsou strašně cute. Žiju, bando. Počkat, jak to, že jsem se sem nahoru dostal? Ahoj, kačinky. Jsou tak strašně cute. Nemyslíte? Kačinky jsou cute, ne? Já jsou. A tamhle loď. Ta není zase tak cute. To teda ne. Ale kačinky jo. Kde jsou ostatní? To já nevím. Ani to je jedno. O můj bože, já už mám staré kosti. Babi, prosím tě, buď v klidku úplně, jo? V pohodě. Jasně. Babi, prosím tě. Moje kyčela. Babi, no, nevím, jestli jsi měla jít s náma, ale pojď. Moje kyčela, můj bože. Čauky bando, co tady děláte? Jste taky v nějakém kruhu, ne? Jdu mezi váma. Jdu taky. Měla jsem si vzít sušenku. A taky berle. Proč sedíš vedle mě, bábi? Cože? Já jsem tady. No protože jak nevím.
se mi gut. Ach jo, babi. No co je to tady pěkný. Moje kyčel. Moje hlava. Nevšimněte si, babička je trochu bzum zum. Jasně. Juhu, konečně voda. Tak jo, já to skočím. Neměl jsem jít asi až tak daleko, ale je to tady super. Já se plavu. Na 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 Budu tady asi ne v kruhu, protože v kruhu není voda. Já mám strašně rád vodu. To byste ani nevěděli, jak já mám rád vodu. Tam jsou kačenky. A ty mě nezajímají. Mě zajímá jen voda. Škoda, že nemůžu jít až do té hloubky. Tamhle jdou. Nějaká lodička. Budu tady. Zase tam budu poslední, to je úplně jasné. No. Jop, jsem tu poslední. Proč by sakra ne, že? Tak, jak se máte, Bondo? Všichni tady ležíte? Já tady neležím. Já taky ne, já se tady plavu. Budu tady na tomhle kamíku. Tak možná ne, budu si tady plavat, protože... No, jak se teda máte tady? Já se mám dobře. Já taky. Já se mám úplně hraze. Nemám tady můj iPhone 6. K čemu by ti byl iPhone? Natáčela bych tady musicly přece. Justin Bieber. O můj bože, ona má ráda Justina Biebera. Nevšímej si, je úplně nafrněná. Cože písnička nafrněná? Jasně. Nafrněná ionická. Voda. Nemůžu k vodě. Proč si tak štítíš vody? Teď je úplně mega boží. Zase tady jsou kačenky. Ty mě taky nezajímají vlastně. Tak co, lidi? Měl jsem asi dobrý nápad, co? Když půjdeme k vodě. Jo, byl to docela dobrý nápad. Jo. Tak dost! Já tady odcházím za mým iPhonem. Ach jo. Teď se hodně divím, že to je Kiary sestra. Co jsi říkal, synku? Já nejsem synek, já jsem holka. Cože? Je tady úvody super.